Dobrý den, vážení přátelé. Na webu Život bez hranic je nový článek s názvem Přemeň svůj strach. Strach je něco, co všichni ve svém životě zakoušíme, a to zejména na naší cestě k hlubší autenticitě. Být tím, kdo opravdu jsme, vyjadřovat se čestně, být odvážný a jít za tím, co v životě chceme, v nás může vzbuzovat velký strach. V článku se dozvíte 7 kroků, které vám pomohou vypořádat se se svým strachem. Chcete-li se dozvědět více, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!